máme druhý díl. Bongo Bruno 2. Jump. Tak jo, jdeme na to. Máme takhle kruzavku, je, na ty nejdem. Jdeme tady do tohohle tunelu. Jo. Teďka, tady si máme sklouznout po takových. Tam se neklouzná. Počkejte, tady je něco ještě. A jo? Tak běž, Kristi. Garcia. Neprostne, pojď, to dáš. Ty moc to nevíš? Pojď. Tak jdem třeba tady na tu skluzavku. Ještě nahoru zase. Děcka, dávám vám závod. Oba spolu. Kdo jako první proleze tady tohle to bluziště, ale pokračujeme, pozor jo. Toto všechno přeběhnete. Pak sem. O, tak já nevím koho teď. Tak jo, tak jdeme nejdřív na to lano. Jo, a ještě toto vám ukážu. A musíme chodit tímhle. Tak pojď, jestli to dáš sama. Jedem. Nedá, já jsem to taky nedala. Lilinka? Lilinka vůbec. Okay. Teď jdeme na challenge. Jdeme na tu challenge, ano. Takže jeden doprava, druhý doleva, jo? Vyhrává ten, kdo tam bude dřív a pokračujeme až tam na ty bobule, jo? Ok, tak jdeme. 3, 2, 1, teď. To se nám ztratilo. A pokračuje to ještě tam a ještě tam to pokračuje tady na ty bobule to. To se nedá. No a pojď tu má, přeběhneme. No nebo přeskákat, výborně.
Aha, takhle. Ty jsi borec. Já to jdu taky zkusit, natáčení. Tak jo, kameramanka to jde taky zkusit. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, tak! Tak zatím to nevypadá moc nadějně. Opa! To nevypadá moc nadějně, tyjo. Tak skákej! Opajs! Tyhle, tady jsou vytačky. Tak ukaž gentlemane. Super. Ještě tady máme tohle. Pozor na hlavu. Jo, jdeme. Přelezeme si to? Ok, tak já si to asi nebudu přelízat. Tak a ještě jsme... Kam? Kam tam? Tady jsme byli, to bylo celkem drsný, ale ještě jsme neměli u sebe telefon. Tak jedem. Je nic nepohodl. Dáme si závod, kdo bude první úplně na konci. Jasný, tak jdeme. Já jsem to taky nedal. Jo, oni se spoužávají. Tak teď vám ukážeme druhou část té jump arény. Mohla tam být. Tady máme jo, tady máme.
takováhle skluzavka, po které se jede teda po hlavě a to si teda netroufnem. Já bych nešla, já stojím. Ale teďka dáme to. Lilinka, musíš trošku vyjít, ať dnes musíš jít. Volný zhodí. Aha. Hej. Teď jdu na něj a uvidíte teďka, jak spadne. Teď já zkusím to přeskočit celkem. Dala spolu? Takhle. Dnešní video je už v konce, tady spouda. Rozhodně dejte like, odběr a zvoneček. Čus!